No já jsem si říkal, že se těším. Teďka vlastně tady budu po třetí, tak jsem si říkal, tak jsem zvědavej, co se tady změnilo za tu dobu, co jsem tady nebyl. Jo. Nemám, ale to je dobře, že nemám, jo, co jaký právě mít nemá, protože pak z toho, když člověk neví, tak vzniká to nejlepší. No to by byla spousta věcí, to mě by toho zajímalo opravdu spoustu. Od toho, jak hrál v té Saxáně, a třeba taky, jak podnikal v 90. letech, no hodně by mě toho zajímalo. No já se cítím vždycky před vystoupením tak napůl. Napůl jsem jako odevzdaný, napůl jsem nervózní. Všechny ty pocity se ve mně míchají tak dohromady a jsou tak jako různě přes sebe přeházený, že to vždycky nejsem jako schopný ten pocit definovat. Jo. Je to jako skrumá všech možných pocitů. No jinak musím říct, jak jsem koukal, že tady jsem teďka vlastně po té době po třetí, to se tady změnilo, tak koukám, že sedačka je úplně stejná. Já jsem myslím, že za tu dobu nezměnila. To doufám, že se to aspoň teda pralo někdy za tu dobu. Protože to by se mi tady nechtělo sedět, já jsem tady byl myslím před necelýma 6 lety. A jestli se to do dobu nepralo, tak to teda nevím, jestli se mi na tom chce sedět. No. A stoleček koukám je taky trošičku, taky už tady odřený je malinko. Jo. Je teda takovou patinku, ta je teda hezká, ale to odření bych možná malinko trošku něčím zadělal. No. Tak jsem zvědavý, co mě tady čeká, tohle překvapení.